komise je český zákon protiprávní. Komise za to může Českou republiku žalovat. Tak jo, já jsem právě dorazil domů z focení a myslel jsem, že by bylo fajn ukázat si, co vlastně nosím ve svém fotobatohu. Já jsem si říkal, že tady to video chci natočit už na začátku roku, ale nějak to nevyšlo. Zároveň jsem chtěl ale počkat na ten moment, aby to nebylo, že what's in my camera backpack, natáčel bych to z domova a v podstatě bych tam měl naházenou technologii a pak je to jenom jakoby čistý flex. Takhle opravdu zjistíte, co si opravdu nosím na focení a zjistíte, že to je úplně mega basic equipment. Jako úplně první věc je tady ten batoh. Je to Peak Design Everyday Backpack 20 liter, ne ten 30 litrový, ale 20 litrový. Je to ta V2, ta novější verze. A já ho mám v podstatě od té doby, kdy vyšel. Přesně ode dne, kdy vyšel, protože jsem musel svůj starý Peak Design vyreklamovat. Můj starý Peak Design se začal rozpadat, plus minus ani ne po roce používání. Když jsme loni vyrazili na Slovinsko, tak už ty záda byly sedřený, všechno se to rozsypávalo. A ta kvalita určitě nebyla taková, jakou jsem čekal za takovou cenu. S tady tím batohem to bylo taky drama. Dostal jsem jeden a v něm se pak začaly trhat ty přepážky. Já nevím, jestli jste někdy měli stejný problém s Peak Design věcma, ale tady ten zas, tomu se tady loupou tady ty přepážky a vypadávají z toho nitě a dost mě to jako štve. A tak si myslím, že za tu prémiovou cenu byste měli dostat i prémiovou kvalitu, což tady rozhodně to říct jakoby nemůžu. Tady ty věci říkám, protože chci být transparentní a upřímnej, nechci si vymýšlet, nechci říkat, že Peak Design je super značka, když vlastně já s ní dobrou zkušenost nemám. Ahoj, menší vsuvka tady, Honza z budoucnosti. Právě upravuju to video a chtěl bych poznamenat, že Peak Design věci používám, mám ten strap, mám tech pouch, wash pouch a miliony dalších věcí, kotvičky mám. Jsem s nima mega spokojený, ty produkty jsou ultra kvalitní, ale na ty batohy mám fakt prostě nějakou smůlu, nechápu to. Vím, že Peak Design se v Česku a na Slovensku a celkově ve světě prezentuje dost dobře. Jsou statisíce, možná miliony, nevím, prodaných kusů a spokojených zákazníků. A to všechno chápu, ale já na ně mám očividně nějakou smůlu. Ten batoh ale používám stejně jako každý jiný, používám ho jako everyday backpack, používám ho jako ten, který jsem měl předtím. To znamená, že tady ta strana je zamčená ze spoda i ze zhora a v jedné tady kapsičce mám vlastně karabinku. A to je asi všechno, co se těch customizations týče ohledně tohohle batohu. Tak jo, pojďme se podívat, co nosím v něm. Já myslím, že to budeme muset asi odníst všechno dovnitř. Protože tohle asi úplně nesnesu. Tak jo, jsme zpátky vevnitř. Omlouvám se, venku to fakt nešlo, mega mě to znervozňovalo. A snad je teďka i lepší zvuk a světlo taky není zrovna špatný, když stojím u toho okna. Takže vraťme se zpátky k tomu, co nosím ve svém fotobatohu. Ve svém fotobatohu nenosím jenom věci vyloženě na to focení, ale nosím tam například i svoje EDC věci a nebo věci, které nosím vyloženě každý den. Já jakož mám minimalistickou peněženku a vejdou si tam jenom karty, tak u sebe v batohu nosím hotovost. Je to 5 kg, prostě kdyby náhodou, nikdy nevíte. Jako další věc a pro mě je teda jedna z nejdůležitějších věcí, které v tom batohu mám, jsou prášky na alergii. Prostě klasika a znáte to asi, jestli alergii máte taky, nikdy nevíte, kdy přijde, takže prášky na alergii se vždycky hodí. Další věcí jsou tady ty špunty, nebo jakoby násady na sluchátka. Já ještě nemám AirPody, protože nejsou na to peníze, radši si našetřím na něco nového na focení. Tady ty špunty jsou na ty drátový sluchátka od Apple, protože když s nima chodím běhat, tak mám problém, že mi vypadávají z uší a tady ty mají takový kotvičky, ty se vlastně zaháknou zevnitř do uší a už vám nevypadávají. Takže to nosím ještě u sebe. Další věc, kterou u sebe už nosím poslední nějakých rok, přes rok, jsou tady ty nálepky. Jsou to nálepky vlastně s mým podpisem, a.k.a. s mým logem. Nemám nějaký logo, takže tam mám prostě svůj podpis. A to se lepím na všechny věci, ať už nabíječky, baterky, foťáky a tak podobně. Protože když jdete fotit nějaký event a je tam víc fotografů a sharujete nějakou šatnu například, tak chci být schopný rozpoznat, co je můj gear a co už ne. Další věc, kterou jsem na začátku roku přidal do svého arzenálu, jsou vizitky. Trvalo mi to strašně dlouho, než jsem si vizitky udělal, ale nakonec jsem si je udělal a jsem s nima teda jako mega spokojený. Na to, že to je první verze. Jako další tady mám dvě tady ty tušky. Ani jedno z toho není tuška, tohle je lens pen, to asi znáte, už jsem to ukazoval ve spoustě videí. Na jedné straně máte vlastně takový štěteček a na druhé straně je tady takový kolečko lens pen. Vygooglete si lens pen a už vám to vyjede a ten princip pochopíte, je to docela jednoduchý. A to druhý je tenká fixa. Je to tenká fixa, taková ta permanentní, která nejde smazat.
A mám to jenom, abych mohl psát na různé věci, značkovat si na tejpě místa a tak podobně. Pak tam nosím tady tu fialovou izolepu malinkou, tejpu nebo tak něco, prostě něco, čím si můžu vyznačit, plácnu křížek na zemi nebo tak něco. Klíče, který používám každý den, vypadá nějak takhle a tam ty klíče mám rozdělený na kolečkách. To znamená, že když jsem v Praze, tak jenom přehodím kolečko z karabinky z Brna, tím pádem nechávám doma a nahodím klíče z Prahy. To samé, když přejdu do Berlína. Zároveň tam mám tu Peak Design kotvičku, jelikož mám Peak Design batoh a tam má tu super věc na ty klíče, kterou mega cením. Další věc, která je pro mě úplně essential, jsou kovová brčka a spork. A tady ta plátněná taška. Ty kovový brčka jsem dostal, myslím, že před 2-3 rokama od ségry k narozeninám a od té době využívám úplně nonstop. Kamkoliv jdem a objednám si něco, kde bych mohl dostat brčko, tak automaticky říkám bez brčka, prosím. Vytáhnu si to svoje z batohu a pak jenom poprosím, aby mi to opláchli. Nikdy jsem nenarazil na to, že by s tím lidi měli problém a místo v batohu se prostě pro ty brčka vždycky najde. Ta plátěná taška. Plátěnou tašku mám normálně, tu klasickou z One Sip Coffee tady v Praze. Má trošku kvalitnější materiál, mi přijde, je taková trošku těžší, ale je fakt dobře jakoby udělaná a jsem s ní mega spokojený, už ji mám přes 3 roky a nic se ještě netrhá nebo tak. Mám ji na nákupy většinou, když jdu, protože si nechci brát ty plastové tašky, znáte to. Další essential věcí je tady ten rocket launcher, nebo prostě tady ten balónek, kterým si můžete takhle sundat prach z objektivu, ze senzoru a tak podobně. Tady ten je od Hamy a nosím ho taky vždycky sebou, nosím ho každý den sebou. Ani ho vlastně z toho batohu nevyndávám, on nezabírá tolik místa. Další věcí, kterou jsem dneska měl sebou, byla náhradní baterka, kterou využiju minimálně, většinou mi jedna baterka stačí, ale vždycky si beru rezervní, kdyby náhodou, nikdy nevíte. A taky jakmile přijde na video, tak ty baterky jakoby odsejpají docela. Jako další věc je tady ten káblík, je to USB mini, ale mám na tom takovýhle nástavec na Lightning, který koupíte normálně Apple Store, nebo já ho mám teda z Apple Store z Berlína, nevím, jak je to tady u nás v Česku, a ten vám z každého USB mini udělá Lightning cable. Je to mega praktický, protože pak můžu cestovat jenom s jedním malinkým káblíkem a tady to je moje externí nabíječka, je to Anker, je kolem ní izolepa, protože už je prasklá a je to malinká Anker nabíječka, nabije mi jeden telefon v podstatě a pak jenom sundám ten dongle a nabiju si tím tu baterku zase z zásuvky. O svým počítači mluvím docela často, a taky mluvím o tomhle donglu poměrně často. Ten mám od začátku, vlastně od té doby, kdy jsem si koupil toho novýho Maca, který už má jenom USB-C. Tohle je Hyperdrive. Zafundoval jsem ten projekt tehdy na Indiegogo. Když poprvé vyšel ten Mac, tak tady ten projekt byl na Indiegogo. A tak jsem si tam ten dongle hnedka koupil, protože jsem věděl, že ho budu potřebovat. A přijde vám v takovýhle hezký kožený, vlastně takový malinký kapsičce na magnet, kam ten dongle vždycky takhle jenom zasunu a mám vystaráno. No a už se pomalu blížíme ke konci. Věc, kterou jsem si za poslední rok mega oblíbil, je tady ta malinká akční kamerka Canon IV Rec. Nosím ji všude sebou, má taky tady tu šikovnou karabinku, takže kamerku můžete připnout všude. Nosím ji neustále sebou, protože na ní cvakám a taky na ní natáčím. Baví mě s ní timelapsovat, baví mě na ní fotit. Je taková drobná, nikdo nečeká žádný výsledky, ale je to strašně zábavná kamerka a v podstatě je menší než můj telefon, takže výmluva, že se mi to nikam nevejde a u tohohle zrovna jakoby neexistuje. Takže Canon IV Rec, mega mě to baví a nosím ji vyloženě každý den a všude sebou. Tak a už se blížíme ke konci. Nabíječka na Mac, mám tu klasickou, vidíte, mám nálepku na ní a káblík. Káblík mám označený žlutýma koncema, abych si poznal teda ten svůj. Jako předposlední věc je tady ten Apple Magic Trackpad, protože mám 13-kovýho Maca a většinou mi ten trackpad nestačí. Je na mě pořád malej, i když už je nadstandardní oproti ostatním počítačům. Pořízení tady toho trackpadu spolu s tím novým počítačem, když jsem si ho kupoval, to bylo back in 2017. To byl asi nejlepší kauf, který jsem kdy udělal a podle mě tady ten trackpad už se mnohonásobně krát zaplatil. Tím se dostáváme teda k mému počítači, o kterém už jsem mluvil taky několikrát. Je to MacBook Pro 2017 s touchbarem. Mám ho vlastně custom build, takže ho mám vymaxovaný s tím, že mám ještě externí 1TB SSDčko připnuté vlastně zezadu na sucháč, klasicky na Caseyho. A to mi nějak jakoby stačí teďka. Je to můj workhorse, jsem mega spokojený s ním, i když občas už se nějaký ten error najde. Je vidět, že už stárne, i když je teprve 3 roky starý, ale mám ho mega rád. No a jako poslední věc, absolutně tu nejdůležitější, je foťák. O tom už jsem mluvil milionkrát, mluvil jsem o něm i
předešlém videu. Canon EOS 6D Mark II, 35 f1.4 Mark IIL, s tím objektivem fotím úplně všechno. Tu 24-70 u sebou už poslední dobou ani netahám, protože vím, že si s tou 35 vystačím na určitých foceních. No a jako úplně poslední věc, kterou tahám všude, každý den, je tady ta flaška na pití. A tu jsem dostal od Babzy, koupila mi ji vlastně k mojí bakalářce z Německa z Uniqlo, když mělo kolábko s Marvelem. Takže tady mám jakoby Spideyho komiks, takhle dokola. No a to by bylo pro dnešek všechno. Takže já moc děkuju za pozornost, a doufám, že vás to video bavilo, doufám, že jste si z něho něco odnesli. Recenzi toho Peak Design batohu si uděláme někdy jindy, třeba na konci roku, až si ho trošku zase zažiju, až ho trošku opoužívám víc a až ho otestuju trošku v nějaký divočině. Děkuju vám ještě jednou za pozornost, mějte se krásně, my se uvidíme v dalším videu. Zatím čau.